ale nepřijde ta rychlá rozehrávka a do té střelby. Tavares ještě náprava za Váňem, rozhorávka, je to gól! Kanada vedě 1-0. Uvidíme to znova, přijde ta rychlá střela na Mangipána, bylo jenom na to tečování, ale tady... Josi. Opět doma Josi, výborný na Fialu. A Fiala vyrovnává! Michael Fora a Turkal. Opred brankových pozícií sa presúva Šervi. Leffel páli gól! Švajčiarsko vedie 2-1. Máme tady parádny obrat, ale tam si myslím, že Kanaďané byli lehce okradení o přesilovku. No aby se kutá hokejka jednou zbrání od rámců. Jestli to byl Jamie Oleksiak, nevím, ale samozřejmě to reklamuji, ale tady Binnik ten nic neviděl. Podívejte se těch hráčů, tři hráči švýcarského týmu. A preniká do útočného pásma, výborně se vrátil Power. Tavares, útočí s ním Pánžepán, takisto Nick Paul, a je Cousins, a je to gól! Andrigetto nájazd. Sven Andrigetto ho nepremenil, stav stretnutia ostáva nemedný. Švajčiarsko, Kanada 2-2. Power zachytil puk, Cousins. Dubo si opýta, nachádza pred brankovom priestore Nicka Paula. Kanaďania otáčajú na 3-2. Presilovce, presilový hrák a tady vidíme krásnu souhru. A vlastne... Seba videl tam troch spoluhráčov a tí sa už nebudú nikam ponáhľať. Oleksiak vyjadzuje do útočného pásma, kde už Kanaďanom o nič nejde. Tí dnes vyhrávajú zápas so Švajčiarskom. Prvý priamy súboj o víťazstvo v základnej skupine A.